krizi. Jo, prosím vás, zkuste reagovat, mě to trošku pomůže, je to strašně krátký. Většinou je na stand-upu 5 minut ticho a pak to teprve přijde, tak jako kdybychom to přeskočili těch 5 minut, tak by to bylo. Dobré. Jo, děkuji, jo, to jsem potřeboval, ano. Je to tu. Jste skvělý, děkuji. Já jsem vždycky strašně přemýšlel o tom, když dva chlapi se baví o svým autě, nebo o svým novým autě, jo. Já jsem tuhle situaci nikdy nepochopil, že se dva dospělí lidský samci trumfují údajema z velkého techničáku a dělají u toho, hustý kámo, no jo, to mám taky, Mně to připadlo vždycky úplně debilní. Jako, já jsem si říkal, proč se takhle třeba nebaví ty dva chlapi, když si jeden z nich koupí novou pračku. Že by vešli do té koupelny, jo, a ten první by tomu druhému říkal, kámo, tak vidím, že jsi udělal radost. Tyjo, no tak to víš, kámo, to je úplně jiný praní. 2000 otáček, protizávaží z litiny, water control proof a samozřejmě 6. smysl. No jo, jo, tyjo. Hele, a ten design toho předního plnění, to je nádhera. To je nádhera a vidím, že jsi připlatil za tu lotosově bílou. Krásný. No a počkej, kolik tam toho narveš? 5 kilo? 7! No počkej, ale spotřeba musí být trošku vyšší, ne? Jak na to tak koukám. No, spotřeba je trošku vyšší, ale za ten pocit z toho praní to fakt stojí. No a pak by se ten první jako začal trošku ošívat, že jo? Začal by jako tak být nesvůj a řekl by tomu, kterýho by byla ta pračka. Prosím tě, je to jako fakt blbý, ale nemohl bych si v tom jenom něco rychle přeprat, víš, jako, aby si zjistil, jak to pere, rozumíš? A ten druhý, no já nevím, no tak dobře, ale nevytáčej to na 2000 otáček, to tomu nedělá dobře. Teď by to pustili, jo, teď by to začalo jet a on mu říkal ten první tomu druhý, tak co, slyšíš to? A on, co, jako, no právě, že nic. Úplně tichý chod. A já samozřejmě můžu to zapnout tak, že to dělá bordel, že zbudím všechny sousedy. No a ten, by, nakonec by mu ten první tomu druhýmu řekl, no ale to musí být ta tvoje stará, víš, musí být úplně nadšená, že máte novou pračku. No tak tu mi vůbec nepřipomínej. To je z té staré pračky, jak se nám tam nedovírali ty dvířka, zvyklá jsem tak, že já úplně nadskočím. No tak takhle mě to asi nějak připadá, když se baví dva chlapi o svým novým autě. Pavel Tomeš!